sweetly in a sweet harmony. Vyhlášení výsledku ještě předtím bych vám chtěl všem poděkovat. Myslím si, že tady nebyl jediný problém a doufám, že pro vás, pro všechny to byl turnaj, který se vám líbil a že vám i do dalších let a do dalších turnajů něco dál. A začneme nejdříve pořadím klubového přeboru šachového klubu 64 Plzeň. Zde na prvním místě s ziskem 5 bodů se umístila Adriana Válková. Na druhém místě v klubovém přeboru se umístil ze 4,5 body David Lorenz. A na třetím místě stejným bodovým ziskem 4,5 bodů David Hložek. Ještě jednou, jo. Vítězem našeho turnaje ziskem 6 bodů se stal Martin Kopřiva. Ještě na mě jednou. Na druhém místě stejný bodový zisk, ale horší pomocné hodnocení Martin Simet. A třetí místo, balíček s celkem. A na třetím místě s 5 body Adriana Válková. Tak, ještě kluci, pojďte ještě. Tak, děkujeme. Tak to byli 3 nejlepší hráči našeho turnaje. A nyní nasloužení potlesk. Tak jedna speciální cena, než půjdeme dále v pořadí. Máme tady také cenu pro nejmladšího účastníka, Štěpán Hrbek. Zvláštní cenu, protože gratuluju, nejenom, že je nejmladší, ale také byl hodně úspěšný a hodně brzo, hodně uslyšíte za chviličku. Za chviličku hodně uslyšíte. Tak, tady se ještě vyfotíme. Tak a následuje další pořadí, takže na 4. místě 4,5 bodu David Lorenz. Na 5. místě 4,5 bodu David Hložek. Na 6. místě také 4,5 bodu Milan Málek. Sedmé místo, 4,5 bodu, Michal Staník. Osmé místo, 4,5 bodu, Štěpán Hrbek. Ještě jednou. Deváté místo, 4,5 bodu, Zdeněk Fleischmann. Desáté místo, 4 body, Petr Fleischmann. 11. místo, 4 body, Vladimír Bošek. Dvanácté místo, 4 body, nejzdálenější účastník, pan Vladimír a nejstarší, Zvětínský. 13. místo, 4 body, Matěj Šetrle. 14. místo, 3,5 bodu, František Roubal.
15. místo, 3,5 bodu, Jakub Sedlák. 16. místo, 3 body, Dominik Heidrich. 17. místo, 3 body, Pavel Fleischmann. 18. místo, 3 body, Jan Landmajer. 19. místo, 3 body, Jan Stepanišin. 20. místo, 3 body, Jana Landmajerová. 21. místo, 3 body, Robin Kopic. 22. místo, 2,5 bodu, Michaela Vuková. 23. místo, 2,5 bodu, Klára Zachardová. 24. místo, také 2,5 bodu, Filip Winter. 25. místo, 2 body, Christian Kraus. 26. místo, 2 body, Josef Šťastný. 27. místo, 1,5 bodu, David Fiala. 28. místě se umístil Jirka Šťastný, ten bohužel onemocněl, takže dnešní část turnaje už nedohrál. Ale každopádně všem vám děkuji za účast, doufám, že se uvidíme na dalších turnajích a třeba příští rok jsme zase na dalším pořadí 3. ročníku velikonočního turnaje. Naschledanou a šťastnou cestu.